nad zuřícím ohněm, která má ho na pohled a která z nás dá vládne mocné síle větky. Podle vlastních pravidel, pojď dál, spoutáme všechny živly, my jsme zkrátka. Štkyně a čarodějky, tady je opět Jira Hero a vítá vás u videa, které má název Jaký mám názor na Witch? Takže se ho užijte a můžeme jít na to. Na Witch se mi prostě líbí to, jak je každá jiná, vzhledově, povahově, ale třeba i rodinou. Co se týče vzhledu, tak o něm si už moc povídat nemusíme, protože všichni víme, jak jsou Witch rozdílné. Například Cornelie má dlouhé rovné vlasy, Irma kudrnaté hnědé, nejako u Winx, kde má každá stejné. Teda myslím, stejnou délku. Snad kromě Tekny. Taky má třeba každá jinou rasu. Tereny je afroameričanka. Cornelie je blondýna, no to sice není rasa. Hayley je třeba číňanka, původem. Co se týče povahy, tak každá je taky jiná. Irma humorná, Cornelie je jízlivá, Hayley takovej snílek. Prostě podle mě každá holka se aspoň v jedný Witch najde. Rodina. Tu má taky každá většinou. Vilina máme rozvedená, Tereny má staršího bráchu, Hayley je jedináček, Cornelia má mladšího bráchu, Irma má mladšího bráchu a Cornelia má mladší ségru, kteří si spolu někdy chodí hrát. Navíc se mi líbí, jak každá řeší úplně takový ty každodenní problémy. Třeba se školou, jen mě to ve škole nejde, nebo třeba Vilina máma, jak je rozvedená, tak si chce najít novýho přítele, Vilina učitele dějepisu pana Collinse a Vil ho nesnáší. Nebo třeba mamka Tereny své dceři zakazuje se stýkat s jedním klukem, který ho má ráda. Prostě taky každodenní problémy. A přeměna, ta je taky skvělá, i když jako malá jsem ji moc neměla ráda, přišla mi taková nebarevná, ale to už je teď jedině plus. Třeba seriál je takový tmavý a temný a to se mi právě že osobně líbí, protože mi to přijde i takový klučičí, nebo jak bych to řekla. Jako vím, že i kluci na internetu psali... Sorry, to byl můj bracha. Prostě, někteří kluci na internetu psali, že se navíc taky dívali a že se jako malí hráli dokonce do ně před barákem. Takže kluci, nestyďte se... Tady se nemusíte za co stydět. Takže jaký je můj vztah Witch? Já jsem jich velká faninka. A pokud jsi i ty, napiš mi to do komentářů. Budu jedině ráda. Takže se s váma loučí Jira Hero a u dalšího videa.